Pan Horvárka je tady, tak jsme komplet. Tak teď se na to máslo podíváme, jak žije na webu a na Facebooku. Luxusní obchody s prodejem čerstvé máslo, Fronta. Tady máte lidovou tvořivost, jak lidi vidějí budoucnost a myslím si, že to je docela věrohodný. Tak, čerstvé máslo 10. Nejen iPhone, ale nové máslo. Takhle se bude uvádět nový model možná. $999. Co přivez Miloš Zeman britský královně? Máslo. Nejcennější dárek z Česka. Máslo. Tuny másla, to je ze sedmi statečných. Kdy tenhle se ptá tohohle, neříkej mi, že jsme tady byli jenom proto, aby jsme bránili ty vesničany. A ono uklidňuje při umírání a říká mu, ne, tady je zlatý důl. Dneska by to vypadalo takhle. Máslo. Tuny másla. Pařížská. Obchody. Luxusní obchody budou asi s máslem. Náušničky. Malý máslíčka. Není to na dlouho, po chvilce zůstanou jenom ty drátky. A dobré ráno, nevím jak vy, ale jsem čerstvě po výplatě. To by bylo všechno.